Příznivci izraelských bojových umění Krav Maga a Kapab se sešli na konci minulého roku v Orlicko-Ústecké sportovní hale. Zájemcům své zkušenosti přijel předat ruský instruktor Andrej Chechulin. Organizace Krav Maga Kapab Bohemia pro své členy pořádá kromě klasických tréninků také pravidelné semináře. Tentokrát mohl své dlouholeté zkušenosti předat účastníkům host z Ruska. I do Krav Maga 10 years. Krav Magu dělám 10 let a obranu na blízko ještě mnohem déle. V rámci dlouhodobé spolupráce již po druhé navštívil Andrej Chechulin Českou republiku. Během tohoto týdne se soustředili na různé bojové techniky zaměřené na sebeobranu. Zaměřili jsme se jak na standardní obranu, tak obranu proti noži, obranu proti pistoli. Učím na základě svých zkušeností, na základě tréninku s policií od mého zdroje ve speciálních jednotkách. Podstatou této sebeobrany je naučit se reagovat na možné napadení za jakýchkoliv okolností. Krav Maga označuje praktickou a prověřenou soustavu sebeobranných technik. Kapab značí boj tváří v tvář. Zaměřujeme se na opravdu reálnou sebeobranu, to znamená Krav Maga a vůbec Kapab není sport, to reálná sebeobrana, to znamená opravdu trénujeme děti od 4 let až řeknu lidi pokročilého věku. Týdenního soustředění se zúčastnilo několik desítek mužů i žen od dětí po dospělé.